Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Páne. Ježíš řekl svým učedníkům: Slyšeli jste, že bylo řečeno oko za oko, zub za zub. Ale já vám říkám, neodporujte zlému. Spíše naopak, když tě někdo udeří na pravou tvář, nastav mu i druhou. A tomu, kdo se chce s tebou soudit a vzít tvé šaty, tomu nech i plášť. A když tě někdo nutí, abys ho doprovázel jednu míli, jdi s ním dvě. Tomu, kdo tě prosí, dej, a od toho, kdo si chce od tebe vypůjčit, se neodvracej. Slyšeli jste, že bylo řečeno, miluj svého bližního a měj v nenávisti svého nepřítele. Ale já vám říkám, milujte své nepřátele a modlete se za ty, kdo vás pronásledují. Tak budete syny svého nebeského Otce, neboť on dává vycházet svému slunci pro zlé i pro dobré a sesílá déšť spravedlivým i nespravedlivým. Jestliže tedy milujete ty, kdo milují vás, jakou budete mít odměnu? Co pak to nedělají i celníci? A jestliže pozdravujete své bratry, co tím chcete zvláštního? Co pak to nedělají i pohané? Vy však buďte dokonalí, jako je dokonalý váš nebeský Otec. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Milé děti, milé sestry, bratři, pokračujeme stále spolu s Ježíšem v naslouchání jeho slov, která promluvil na hoře blahoslavenství. A můžeme říci, že nás stále více ta Ježíšova katecheze také uvádí do tajemství dokonalého života. My jsme tu minulou neděli slyšeli evangelium, které se týkalo především našeho nitra, kde bylo řečeno nezabiješ, jak je ve starém zákoně, ale Pán Ježíš tomu přidává, kdo by se hněval na svého bratra, už zřešil ve svém srdci. A pak zase říká, nescizoložíš, ale já vám říkám, kdo pohlédne na ženu se žádostivostí, už s ní zcizoložil. Tak tu minulou neděli jsme šli do hloubky svého vlastního nitra a přemýšleli jsme nad našimi emocemi, nad naší agresivitou, nad tím, co činí pohnutky v našem srdci a jakým způsobem také můžeme svůj život proměnit. Dnešní téma horského kázání se týká našich bližních. A vůbec toto téma je nesmírně široké a úžasné, protože křesťanství nepředpokládá jenom vztah mezi člověkem a Bohem, aby jsme si přišli sem do kostela, někde si sedli a řekli si, to je mezi mnou a Pánem Bohem, ti ostatní tak mě úplně nezajímají, tak s tímto postojem nemohu slavit mši svatou, to nejde, to bych nebyl křesťan, bych nebyl katolík, protože Ježíš Kristus předpokládá, že naše úcta k Bohu vede také skrze bližní. Takže téma našich bližních, lidí, kteří nás obklopují, tak je důležité téma. A my se s ním nějakým způsobem musíme vyrovnat, protože známe pohnutky srdce, které s námi často hýbají a často s námi cvičí. A myslím si, že zvláště s námi zacvičilo dnešní evangelium, ve kterém Pán Ježíš už toho chce na nás trochu moc. Nezdá se vám? To už bylo dost. Nevím, komu z vás se to daří. Když vám někdo vynadá, tak se na něho usmějte, řekne, jen pokračuj, chci to slyšet celé. Jestliže někdo na mě útočí nějakým způsobem, tak řekne, výborně, teď mě tady posvěcuješ, super. Známe asi ten pocit, který je v našich srdcích, ve kterých se bráníme, ve kterých se nějakým způsobem vyhýbáme, vybíráme si lidi, se kterými chceme být, protože nám je to s nimi příjemnější, těm ostatním se raději vyhneme.
A dokonce můžeme v dnešním evangeliu zaznamenat takové dva postoje vůči bližním. Tím prvním je strach z toho, že druhý mě ovládne, a ten druhý je strach z rozličnosti a z různosti. Ten pocit, že druhý člověk mě může ohrožovat, tak svým způsobem na nás dopadá tím způsobem, že se bráníme, že děláme určitý odstup, že stavíme bariéru. Ježíš říká, jestliže tě někdo o něco poprosí a chce, aby si mu půjčil, neodvracej od něho tvář. Jestliže od tebe někdo chce něco na sebe, tak mu dej celý plášť. Jestliže někdo potřebuje, aby se doprovodil jednu míli, jdi s ním dvě míle. Jakoby Ježíš nás učil, abychom překonávali tenhle ten instinkt, který se v nás nachází, z toho, že druhý nás může ohrožovat, že druhý nás může ovládat, a abychom vyšli sami ze sebe, abychom udělali ten krok lásky, který učinil také Kristus. Takže abychom se nebránili tím, že budeme se od druhých izolovat, nebo druhé, že budeme izolovat, že budeme stavět bariéry, že zkrátka se nějakým způsobem budeme ochraňovat a budeme si držet takový ten distanc. Ta cesta je, abychom osvěcovali sebe i druhé, abychom udělali ten krok, který také zazněl v dnešním evangeliu. A to druhé s tím úzce souvisí, protože máme strach z různosti a z rozličnosti. Je nám lépe, když jsme nějakým způsobem v určitém společenství s našimi blízkými. A my víme, že v historii se postavilo mezi lidi mnoho bariér. Jsou to bariéry ekonomické, rasové, náboženské, politické. Zkrátka jsme obklíčeni různými hradbami, které učinili druzí, nebo je stavíme my sami. A potom jsme v různých klecích, jsme v různých na svých dvorečcích a zkrátka nás to vede k určité uzavřenosti. A najednou Ježíš opět zde přichází proto a říká, jestliže chceš být dokonalý, jako je dokonalý tvůj nebeský Otec, tak je důležité, aby si dokázal zbourat právě tyto hradby, aby si dokázal vykročit, aby si udělal ten krok určité lásky k Bohu a k bližnímu. Čili být dokonalým znamená být podobný nebeskému Otci. To je vlastně Ježíšova škola, abychom byli dokonalí v lásce, jako je dokonalý náš nebeský Otec. A Ježíš říká, můj Otec nechává vycházet slunce na dobré i špatné, prší na spravedlivé i nespravedlivé. Zkrátka, Bůh miluje každého člověka. A to je to, co možná těžko někdy chápeme. Možná máme pocit, že Bůh toho druhého, nebo možná mě, miluje tak trošku víc, že jsem se mu v něčem třeba zalíbil. A Bůh ví, jak to bude s těmi ostatními. A samozřejmě zvěst o tom, že Bůh Otec miluje každého člověka, že se snaží opravdu každého člověka získat pro Boží království, že miluje to nitro člověka, jeho nesmrtelnou duši, aby ho získal do nebeského království, tak to je to důležité poselství dnešního evangelia. Ale není to jenom to, že Bůh Otec se takhle chová, ale že vlastně my křesťané chceme-li být dokonalí a chceme následovat Ježíše, měli bychom i takto ve svém srdci se chovat ke svým bližním. Tak milé sestry, bratři, dnešní evangelium je pro nás určitou cestou. Víme, že to nezvládneme dnes nebo zítra, ale je to určitá směrnice, na kterou se můžeme vydat. Je to určitá cesta, která nás osvobozuje od nás samotných. Protože víme dobře, že když se člověk uzavře do svého já, když člověk se stará jenom sám o sebe a o ty své nejbližší, tak za chvíli stejně dojde k určitému vyčerpání. To, co člověk má ve svém srdci, je opravdu touha milovat a obejmout všechny lidi. A to, co je fascinující, tak za těch 2000 let se to církvi už v mnohém povedlo.
Jestliže je někdo pokřtěný a vstoupil do tohoto společenství, tak můžeme říci, že už mnohé bariéry dávno byly zbourány. Třeba pro nás, pro křesťany, to, že člověk má jinou barvu pleti, mluví jiným jazykem a sedí se mnou v lavici možná někde ve svatopetrské bazilice nebo na svatopetrském náměstí, tak vlastně mi to přináší radost. Přináší mi to nějakým způsobem určitý pokoj do srdce, že určité bariéry už byly zbourány. Protože církev už mnohé kroky na této cestě udělala a pochopitelně my to tak děláme i ve svém srdci. A tohle je přesně přání Ježíše Krista, abychom byli těmi, kterým se podaří zbourat bariéry, které jsou mezi námi lidmi, abychom směřovali k jednotě jako celé lidstvo, protože celé lidstvo je darem Božím, darem nebeského Otce a to celé lidstvo se má také v Bohu zase sejít. A my jsme se stali těmi účinnými nástroji Ježíšovými apoštoly, kteří mají tento úžasný úkol zbourat bariéry a hledat to, co nás spojuje. A někdy nás to může stát hodně sil, jak se píše v dnešním evangeliu. Může nás to stát hodně sil, ale přináší to veliký pokoj do srdce. Děkujeme tedy za ten dar společenství církve, za to všechno, co už jsme ušli, ten kus cesty za 2000 let a pomozme také urychlit ten čas opravdové jednoty nejenom církve, ale celého lidstva. Vás, děti, bych rád pozval, pojďte sem dopředu, protože když jste tady vepředu, tak se mi lépe komunikuje s vámi. Veronko, pojď taky. Ne, nebudeš, ty jsi dost blízko, dobře. Tak pojďte sem, postavte se. A dneska vám zase ukážu, spíš tady v kostele něco. Dneska vám ukážu to, co vy tady běžně vidíte, že tady v kostele jsou sochy svatých. Je to tak? Jsou tady sochy svatých. Znáte některé svaté, kteří tady jsou? Tak můžem? Svatý Jan Nepomucký. Svatý Jan Nepomucký, tady na obraze, že jo? Další světec, kdo by viděl, tak dáme dokupy tři světce, ne? Tady určitě je někde babička Pána Ježíše. Babička Pána Ježíše, pak se jmenuje, tak tady holky budou vidět. A tady? Svatá Ludmila. Těsně vedle, svatá Anna, jo? Ale socha je tady svaté Ludmily, výborně. Tak. Jo, ty jsi myslela svatýho Václava, že jo? A co jsem řekl? Pána Ježíše, ne? Takže babička Pána Ježíše je svatá Anna a babička svatého Václava je svatá Ludmila. Tak si to porovnáme, ty světice. Tak a ještě máme tady někoho, nějakého světce? Znáte tady všechny. Tak já vám poradím třeba svatý Josef. Svatý Josef drží Ježíška, vpravo je svatá Anna s tou malou postavou Panny Marie, což je Panna Marie jako dítě. Svědci mívají nějaké atributy, takže třeba svatá Anna má v ruce písmo svaté, ona ji tady, vidíte, tady taky učí svatá Anna Marii znát písmo, nebo svatý Josef, ten tam stojí vedle, ten má zase lilii, na znamení také čistoty. A mně se líbí, že v našem kostele určitý společný atribut všech svatých, které jsou tady na těch oltářích, je, že jsou pozlacení. Takže když se nasvítí, tak nějakým způsobem září. Takže podstata svědců je, že září, že něco vyzařují. Je to tak? A já si myslím, že občas mívají i svatozář, ale dnes, když jsem přišel do kostela a hledal jsem, který světec má svatozář, tak mě to pěkně vypeklo, protože skoro nikdo tady nemá svatozář. Takže více mi jsem si říkal, aha, proto jsou pozlacené ty sochy, aby zářily. Sice nemají svatozář jako kolečko, ale jsou celý takhle vyzařují. A my jsme dneska v druhém čtení u svatého Pavla slyšeli krásnou větu. Víte, co říká svatý Pavel? Říká, Bůh přebývá v chrámě. A víte, kdo je ten chrám? Tím chrámem jste vy. To je úžasná věta. Čili Bůh nechce přebývat jenom v kostele, v takovémto velikém chrámě, nebo ve svatostánku. A svatý Pavel říká, že v každém z nás
přebývá také Bůh. A ve chvíli, kdy Pána Boha ve svém srdce cítíme, kdy mu nasloucháme, tak vlastně i z nás tento Bůh takhle vyzařuje. Vy asi do zítřka nebudete zlatí, nebudete ze zlata do zítřa, jo? To byste asi ani nechtěli. Ale zeptám se vás, může Bůh také z vás vyzařovat? Může z vás vyzařovat Boží láska? Já myslím, že jo. Vemte si, že máte rádi lidi, který vás mají rádi, ze kterých Boží láska vyzařuje. Je to tak? Třeba u vás doma, v rodině, vemte si, že máte nějaký dům nebo byt a teď si představte, že mamince, v tatínkovi, v sourozencích, v každém z vašich příbuzných a přátel nějakým způsobem Bůh přebývá. To je doma úplný ráj, ne? Když v každém je Bůh. A dokonce, když každý toho Pána Boha poslouchá, naslouchá mu, z každého z nás něco vyzařuje. Já si myslím, že nejvíc lásky vyzařuje z maminky, co? Že jo? Maminka, ta je důležitá. A od maminky, aby byl člověk také dobrým člověkem, tak od maminky se naučí spoustu věcí. Je to tak? Takže doma od maminky se můžeme naučit spoustu věcí a naše maminky mají určité propojení s Pánem Bohem. Cítí ho ve svém srdci. Co tatínkové? No, taky, že jo, taky tatínkové. Děti malí, když jste takhle menší, tak to možná více vám věnuje maminka, ale pak, když budete větší, tak zase tatínek a dědeček zase budou muset vám více pomoci ještě v životě. Takže děcka, my když tady vidíme ty svaté a pokaždé, když přicházíme do kostela, tak si můžeme vzpomenout na jednu věc. Každý ten svatý se stal svatým, protože nechal Pána Boha promluvit ve svém srdci. Nějak mu naslouchal, třeba každý den, třeba ten světec se ráno probudil a říká, Pane Bože, co mám dneska dělat, aby ze mě vyzařovala Boží láska. To by bylo skvělé, co se probudit ráno a hned se na někoho usmát. To by koukali, co? Když zazvoní budík, ne, já jsem dneska 4x ho takhle, jo, zavíral. Pak jsem říkal, těším se na mši svatou, těším se na vás, musím vylíst z postele. Hned jsem si říkal, budu tady něco říkat, tak aby ze mě vyzařovala Boží láska. Musím vylíst z postele a trochu se na vás usmát. Je to tak? A takhle můžeme pokračovat celý den. Tak já bych chtěl moc popřát, aby až přijdeme do kostela, jsme si vždycky vzpomenuli, že sice nejsme ze zlata, jako postavy, ale skrze naše oči, skrze náš úsměv, může tento svět zaplavit Boží láska. Tak ať se nám to také daří a můžete si jít na svá místa.